ticho, už to roste. Slunce poslední únorový den obléká jabloň do květu. Objevte Vilín, v únoru je to paráda. Vyrobte si truhlík nejen na osazování. Je čas, zasaďte jabloň s nahými kořeny. Kytice tulipánů, která dlouho vydrží. A hned vám nabídneme zlaté vrbové proutí. Zkuste to s vrbou. Uplynulo jen pár měsíců od doby, kdy vrba schodila své listí a už její proutí září v únorové šedi, jako by na sebe chtělo upoutat pozornost. Zlaté pruty, napadne vás, a už myslíte na všechny ty krásné věci, které se s výhonky dají dělat, protože nadešel čas je ořezat, jinak by ztratili pružnost a svěžest. Neváhejte a uštípněte je těsně u kmenu, abyste získali dlouhé pruty, ze kterých jsou vyrobeny tyto košíky. Tyto jsou rustikální a slouží ke sběru jablek a také jako měrná jednotka. Tyhle jsou koketnější, vhodné pro nákup na tržišti. Vrba má neuvěřitelnou schopnost zakořenit. Zapíchnete prut do země, abyste natáhli šňůru, a ještě před létem obrazí. Proto vrba odedávna slouží k vázání hatí, otýpek, které sloužily ke zpevňování břehů řek nebo náspů kolem železnic. O hatě je v posledních letech živý zájem, nejen proto, že jsou dekorativní, ale také kvůli tomu, jak rychle z nich lze postavit ochranu proti větru nebo zvědavým pohledům. Ke stavbě plůtku z hatí je třeba znát techniku, ale není to obtížné, uvidíte sami. Najděte k tomu terén se svěží půdou, nepříliš písečný ani kamenitý, a obáváte-li se v létě sucha, umístěte na dno výkopu mikroporézní potrubí, které umožní zalévání bez zbytečného plýtvání vodou. Mezi listopadem a březnem si opatřete svazek vrbového proutí o délce od 1,5 do 2 metrů. Sázejte pruty vždy po dvou párech do hloubky 30 cm ve vzdálenosti 15 až 20 cm. Pro posílení konstrukce zasaďte každých 1,5 metru jeden prut vertikálně. Nyní spleťte dohromady 2 a 2 pruty. Proplétejte systematicky jeden horem, druhý spodem, to celou konstrukci posílí. A protože vrba je polifunkční, můžete použít tenké proutky ke svázání spletených prutů. Nebudou klouzat a celek bude vypadat úhledně a vyrovnaně. Na jaře na prutech vyraší lístky. Aby se vaše úžasné přírodní tkalcovské dílo dobře vyjímalo, můžete ho dvakrát nebo třikrát prostříhat v průběhu druhého roku. Vidíte? Vrba poslouží k různým účelům a dokáže spojit příjemné s užitečným. Vilín, to je paráda. Vilín. To jméno si zapamatujte, protože tento keř, využívaný v homeopatii, si zaslouží, aby vešel ve známost. Každý rok se vilín obsype trsy květů podobných světle žlutým nebo nachovým střapcům. Čtyři vlákna kolem každého květu jsou ve skutečnosti jeho korunní plátky. Květenství vilínu není příliš bujné, ale za to kvete v zimě mezi prosincem a březnem. Nakupujte ho v době květu, budete si jisti jeho barvou. Vyberte pro něj světlé místo, ale chráněné proti zimním větrům. Vilín potřebuje teplotu alespoň 5 nebo 6 stupňů, aby jeho květenství vydrželo. Vilín má rád půdu bohatou na silice, humózní a neutrální. Líbí se mu i v kyselé a čerstvé půdě. Je-li vaše zem příliš vápenitá, můžete mu potřebné prostředí vytvořit sami. Vykopejte jámu čtyřikrát větší, než je nádoba. Smíchejte čtvrtinu vřesovištní zeminy, čtvrtinu černé rašeliny, čtvrtinu kompostu a čtvrtinu nevábné, nevápenité zahradní zeminy. Namočte květináč i s kořenovým balem do vody, potom oddělte bal od květináče a zasaďte do země tak, aby očko zůstalo nad zemí. Pořádně zalejte, aby zem dobře přilnula ke kořenům. Každý rok, až opadnou mrazy, květy vilínu za mrazu schoulené do sebe se ve slunečných dnech rozvinou a obklopí vás sladkou vůní medu. A to všechno
v únoru. Chybí jenom včelky. Vyrobte si velký truhlík. Aby bylo jasno, nebudeme se zde snažit kopírovat úžasné kontejnery s pomerančovníky v lucemburských zahradách, ale můžeme se jimi inspirovat a nabídnout některé z našich vzrostlých rostlin dostatečné množství zeminy, kterou potřebuje, aby si mohla protáhnout kořeny. A i když vám kutilství nic neříká, je to dobrý způsob, jak ušetřit. Když jste si udělali náčrtek pro lepší představu montáže a určení rozměru, začněte stavět čtyři stěny z křídlových prken, která jsou pospojována zevnitř dvěma dřevěnými příčlemi, jednou nahoře a druhou dole. Kovové panty na konci každé z nich zapadnou do pantů na sloupcích vyřezaných z dubového dřeva. Tento systém umožní pákou nadzvednout panely a obnovit zem. Nezapomeňte vyvrtat do dna kontejneru několik děr kvůli drenáži. Dřevo opatřete zevnitř vrstvou asfaltu. A na závěr, jestli plánujete zasadit zimomřivou rostlinu jako pomerančovník nebo banánovník, vyložte panely zevnitř polystyrenem o tloušťce alespoň 3 cm. Jednodušší způsob, ale nedemontovatelný, je přibít prkna přímo horizontálně na sloupky. Použijte hřebíky s pozinkovanou širší hlavičkou, které nerezavějí, a když je rozmístíte pravidelně, budou působit dekorativně. Jako u předešlého kontejneru je třeba pamatovat na drenáž, asfalt a na zateplení. Později kvůli nepřízni počasí je vhodné kontejner natřít barvou. Pro vylepšení dekorace můžete přidat pár prvků, jako například tyhle borové šišky, aby všichni viděli, že máte smysl pro humor. Nahý strom. Na svatou Kateřinu všechny rostliny zapouštějí kořeny. No prosím, a jsme u toho. Od této chvíle se všechno bude odehrávat pod zemí. Od této chvíle až do března můžete sázet stromky bez kořenového balu, které koupíte ve školkách a jsou levnější a méně náročné na převoz než jejich konkurenti v kontejnerech. Tento typ sázení je vhodný pouze pro stromky s opadavým listím v době jejich zimního spánku. Například tato mladá jabloň si zaslouží alespoň metr prostoru. Začněte tím, že vyhloubíte jámu 60 cm hlubokou a o hodně širší než je rozpětí kořenů. Pozor, pečlivě oddělte na jednu hromadu povrchovou hlínu a na druhou hlínu ze dna jámy. Kořeny nejdříve zastřihněte zahradnickými nůžkami a potom je smočte v kravském hnoji nebo ve speciální směsi. Doprostřed jámy umístěte silný kůl, který zaštítí váš strom před bouřkou. Potom nasypte na dno dostatečné množství zeminy z povrchové vrstvy, smíchané s dobrým hnojivem. Takový substrát, bohatý na bakteriální procesy a obohacený hnojivem, bude tím nejlepším prostředím, které stromu pomůže pevně zakořenit. Strom umístěte do jámy tak, aby jeho hrdlo bylo v úrovni terénu. Vy pomůžete si dvěma laťkami, delšími než je průměr jámy, které upevníte v místě, kde začíná kmen. Laťky podepřou strom mezi tím, co ho budete přivazovat ke kůlu. Příliš neutahujte, protože po výsadbě zemina slehne a strom lehce klesne do země. Potom zaplňte jámu nejdříve povrchovou hlínou, pak hlínou ze dna jámy. Nezapomeňte obě vrstvy přihnojit.
Zbývající hlínu použijte na vytvoření hráze, která udrží při zavlažování kolem stromu vodu. Ať prší nebo ne, budete muset hodně zalévat, aby půda přilnula ke kořenům. Za 2 týdny si zem sedne, stromek se pevně usadí ve své jámě a vy budete moci utáhnout úchyty, jimiž je kmen připoután ke kůlu. A než se vrátíte domů a dáte si teplou koupel, vzpomeňte si na čínské přísloví, podle kterého by člověk dřív než umře, měl zplodit dítě, napsat knihu a zasadit strom. Pokud jde o dítě a o knihu, s tím vám bohužel nepomohu. Tulipán je turban. Být nedočkavý se nevyplácí. Kupovat tulipány v listopadu, když jsou drahé a křehké, nemá smysl. Ale dopřát si krásnou kytici tulipánů v únoru nebo březnu, to je opravdu vhodné. Tulipány nejsou tak drahé, protože je právě jejich sezóna a jsou i silnější. A vydrží déle, když budete znát pár následujících rad. Když si kupujete tulipány, vybírejte ještě nerozvinuté a zelené. Vázu vybírejte s tím, že tulipány budou mít vždy tendenci přizpůsobit si její formě. V kulaté váze bude mít kytice podobu koule, v oválné váze si květiny zachovají vzpřímenou polohu. Ale můžete švindlovat, dejte do kulaté vázy oválnou mřížku, která tulipánům zabrání se křivit. Tulipány mají mít stonek ponořený ve vodě maximálně do výšky 5 cm a budou zdravější, když jim do ní přidáte aspirin nebo pár kousků mědi. Není-li konec stonku zcela v pořádku, šikmo ho zastřihněte, ale pouze o pár milimetrů. Kdybyste odstřihli víc, připravili byste tulipán o jeho rezervy. Potom špendlíkem propíchněte stvol pod květem, tím míza zůstane v květu, který se rozvine a hned tak neuschne. A poslední rada. Nedávejte vázu do blízkosti zdroje tepla. Široce rozevřené květy už nejsou hezké a brzy vadnou. Věděli jste, že tulipán pochází z tureckého slova turban? Ostatně, v den svátku tulipánů se velký sultán Konstantinopole procházel s tulipánem v ruce. Tak si otulipánujte zimu. Byla TV Deko v roce 2006.